ženský fotbalový pohár je vlastně turnaj pro kluky a holky první, druhých tříd základních škol. A já si o toho slibuju, že ti kluci třeba, kteří ten fotbal ještě organizovaně nehrají, tak k němu třeba najdou cestu. To je ten hlavní důvod. Snažíme se to udělat samozřejmě maximálně tak, aby to bylo pro ty školy komfortní a pohodlné, to znamená, je to přes systém určitých kvalifikačních předkol, které se snažíme organizovat tak, aby to bylo v regionu nebo v těch oblastech, kde ty školy působí, aby nemuseli jezdit přes celou Prahu. Je to pro ty žáky té školy, že se to můžou zúčastnit, i když třeba ten fotbal nehrajou nebo třeba k němu teprve dojdou. A myslím si, že samozřejmě je to pozitivní. Tak já si myslím, že hlavně, aby to furt bavilo, no. že si to uchovat až do dospělosti, to myslím, že je hlavní, protože o to ten fotbal všichni začnou hrát kvůli tomu. Myslím, že každý z nás začal hrát fotbal, protože ho bavil a i když to pak jde někam dál a už to není jenom legrace, tak si to furt sobě uchovat, to je hlavní. Ten turnaj je skvělý, ale nejlepší na něm je ta atmosféra, protože děti fantasticky se hecujou, je to neuvěřitelné, já se cítím, jako kdybych byl na finále Ligy mistrů, je tu hrozný řev, já nevím, jestli vůbec budeme slyšet potom ve zvuku, je to fantastické, já se to hrozně užívám, jsem rád, že to můžu být moderovat, těším se na finále. Mně se hlavně líbí to nadšení těch malých dětí, že taková ta bezstarostnost a vidím, i rodiče to docela prožívají, takže a viděl jsem tam pár šikovných kluků, jo, a takže se mi to hodně líbí. Jsem vděčná fotbalovému svazu, že prostě tu mládež takhle drží a ne jenom ty výkonnostní, ale hlavně tu masovku. Já bych to samozřejmě hodnotil pozitivně, protože pokud se dostanete mezi nejlepší školy na takovýhle krásný závěrečný finálový turnaj, který byl zase skvěle zorganizován, tak si to vážíme a takhle k tomu přistupu a jsem rád, že kluci nakonec se získali divokou kartu jako nejlepší tým na třetím místě a odehráli tenhle ten finálový turnaj. Je to úžasný, prostě my jsme tady s kolegyní vůbec netušili vůbec, že takhle daleko zase dojdeme jako minulý rok, protože minulý rok jsme dětský fotbalový pohár vyhráli. Prostě mají rádi fotbal, tak už mají prostě pocit, že jsou na nějakém utkání a že je to prostě takový trošku jako profesionální. No, no bavilo mě nejvíc, jak padaly góly, jak jsme běhali a že jsme vyhráli třetí místo. To, že se tady můžu setkat s klukama a potom tady můžeme hrát a bavit se.